Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes si zahrajeme další pokračování ze hry Army Control Simulator. My se jdeme zašít, jsou tady dvě volné bejsky, pádíme sem, pojďme zase na tu naši stranu, kde nejsme vidět. OK, díky, vítej a pojďte moji nubáci ven. Tak lidi, mám tři nubáky, máme úroveň číslo 3 tím pádem, máme pořád tyhle ty svoje krásné sekáčky. Jinak děkuju moc za nápovědu, kterou jste mi tam psali. Psali jste, abych zabíjel nejvíc ty zvířátka a ty farmáře, že z nich je nejvíc penízků, takže vemem si kouzelnou Harry Potter hůlku a jdeme na ně. Koukal jsem, že jsem dostal i jakoby mečík nějaký, tady v tom backu vidíte ho, ironovej, ale je lepší ten, co jsme dostali tím promokódem. Tyhle ty zlatý, co máme, tyhle ty sekáčky, ty fakt jsou lepší, jsem tak zkoušel mimo záznam, mimo hru, abych trochu něco měl, jak si můžete všimnout, máme nějakých 8000 penízků. Dojdem si pak podívat, co tam je za nový meče. Škoda, že tady u těch mečů nikde nevidím, jaká je tam kvalita. Tady vidím, že to je plus 7 a tady prostě to nevidím, ale víc zabíjejí prostě, no. Takže musíte mi věřit, že prostě tyhle ty dávají o hodně víc. My máme natěženo 50. Tak dojdeme k base, aby nám jí to upgradelo. Protože čím tam nosíme víc toho dřívka, tak bych řekl, že se nám i upgradeuje base. To jste mi tam sice nikdo nepsal. Ale oni to tam tak nosej a vypadá to, že ta bejska je v level 8, nevím, co to potom přidává, jestli to někdo víte, tak mi řekněte, protože jsme minule měli, myslím, level 4, teď máme nějakou level 8, máme to plný, takže bychom si možná mohli koupit i nějaký nový barák, skočíme se podívat, za kolik jsou nový baráky, ahoj, nevaď mi tady, Riderko, 2-3-2, takže jdeme od kraje, koukneme na tyhle ty meče. Dává 2,7, 8,2, kolik my máme? 2000, 6000, můžu si koupit tenhle ty, anebo už je, to už je strašně moc. Dobrý, takže když tak máme na tenhle ten 6000, já z toho jdu vyskočit. A pádíme s naší kouzelnou hůlkou se podívat do tohleto armoru. Bychom si koupili lepší brnění, ale to lepší brnění zlatý je koukám za 10. Dobrý, bude nám stačit zatím to, co máme zdarma, to je v pohodě. Já tady zatím dojdu vykylit pár farmářů, když jsme tady a jdeme kolem. Dobrý den, jdeme kolem, tak vás tady jenom trošku jako pozabijíme. Jsem nechtěl říct, ale tak bohužel je to v této týře, prostě se to tak hraje. No, tak. Ty bejci tolik nedávají, ale fakt máte pravdu, že ty farmáři dávají úplně nejvíc. Takže to je v pohodě, oni ho tady trošku posekají. Tak pojďte, ho dosekejte. Škoda, že nemůžeme mít i potom ten zlatý meč asi vedle, no. Ale máme když tak náhradní ten obyčejnej, tak bychom to když tak hodili do té bejsky druhý. Tak, kolik si můžeme koupit? Oh, tenhle ten je za 20 tisíc, chtěl bych ho moc. Kolik stojí bejska? Bejska stojí 12,5 tisíce. Quantity 2. Oh, ale tenhle ten lukostřelci. No. Tak lidi, já nevím, že tady se tak divně z toho vyskakuje. Asi si na obrami muset koupit, tak já... Kolik stojí větší bagel? Ty, tohle ten stojí 6 tisíc. Jsem se nám vyjde 150 dřeva, to by nám asi mohlo stačit zatím. Ono by to aspoň rychleji upgradeovalo a já to asi natěžím, že jo. No. Tady už je tisícovka, tady je 3. Je mezi tím docela jakoby velký rozdíl, ale jako jde to, no. Tak já nevím, asi ne. Zatím na to pečem. Psali jste, abych se na to vyprdnul a fakt jenom zatím killil. A ušetříme si na ten baráček. A my jsme mohli mít víc těch bojovníků, který to tady budou pozabíjet a budou nám přidávat ty penízky. Takže já tady jdu na chvilku zabíjet. Až budu mít trošku dozabito a budeme mít na těch 12,5 tisíce, myslím, že tam bylo, tak se zase přihlásím. Tak, poslední farmář na zabití a měli bychom to dostat, měli bychom mít 12,5 tisíce a dojdeme si koupit novou základničku a prskneme ji tam vedle, ať se nám to trošku rozšíří a máme na další panáčky, jasně, super. Já vím, že mám plný bagel, ale jako nedá se svítit. Dobře, pojistíme to ještě. Level, super, dostali jsme level up. Nevím, jestli potom ty bojovníci jakoby zabíjejí víc nebo ne. Tak. Dobíte ho a já skočím tamhle do těch baráčků. Tak, super. A jdem si koupit a mohli bychom si přikoupit možná i nějaký bagel. Možná bychom mohli mít i na bagel. Ne, nebo si to necháme na ty
na ty panáčky. Potřebujeme panáčky do té základničky. Tak, 12,5, chtěli jsme tuhle, ale bohužel, jo, vyprázdnilo se to. Super, nový barák máme. Pojďte, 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 potřebujeme objevit ještě zabijen dva tyhle ty farmáře. A mohli bychom mít na to. Mohli bychom mít na novýho panáčka, který tam umístíme. Budou ho tam zabíjet nebo půjdou za mnou? Ne, oni to vzdají. Tak no ne, to ne, to ne, nikam nechoďte, musíme ho dozabít. Protože já potřebuji potom novýho panáčka, který ho dáme do té základny. OK. Stáváme pořád nějaký úrovně, ale někdo to stává. Tak, 1300, mohli bychom mít aspoň na dva panáčky, když dobijeme tohle posledního pana farmáře. Šup, dejte mu pořád. Co tady dělá tenhle ten novej s námi? Ten náš? My jsme ho dostali, kde bydlí? Nebo ona ta základna už je tam rovnou umístěná? Jo, aha, ta základna je tam rovnou umístěná, tak to je hodně super. Tak já se tam doběhnu podívat. Kolik to má? Ale on nemá žádný zbraně. Ale my bychom měli mít jeden v záloze. Wow, my jsme dostali i nějaký meč, 2, 7. Tak mu tam prdnem tohle, protože tyhle tady mají ten zlatý sekáček, to je v pohodě. Máme brnění? Brnění nemáme žádný. A kolik tady bydlí lidí? Ježíš, tady se to tak divně ovládá. 1. A tady jsou 3 ze 3, úroveň 9 a tady úroveň 2. Paráda, takže sem dojdeme dokoupit ještě dva panáčky. Aby tam byl plný ten, plný barák. Čem to bylo? Panáčkové jsou zase v těch boudičkách. A mohli bychom mít potom 5 trofejí a mohli bychom se tamhle se nám odemkne vlastně ta bránička. Takže kupujeme 2. Tak, ještě jednou prosím. Je to tam, úroveň 6. A jdem se rovnou podívat do nový tý základny. Kluci jsou vybavený, mají zlatý, nevím kam, kdy se k nám připojí ty zbylý 2. Snad doběhnou. Skákejme. Hop, dobrý den. Wow, lidi, jsme úplně v nový zóně. Co to tady běhá? Tady je řeka, nebo co to jako má znamena? Pak bychom potřebovali větší asi ten... Jo, ono... jo, to je vodopád, jasný. Tak jdeme se podívat, zabít nějaký zvířátko třeba, protože tady nejsou žádný farmáři nebo nic. Ježiš, tam je nějaký golem. Zabijte tohleto, ne, co to je. Prostě ho pořádně vykilte. Tu je vás jak mraků, ten by nás pěkně zabil, kdybychom tady šli jenom ve třech. Pojď, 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 kolik nám dáš? Máme 100. Jo, dobrý, nějakých 400 penízků zhruba. Ne, vlastně 300, ale tady jsem nikoho viděl. Kdo je tohle, sakra? Kdo je tohle a kolik nám dá? O, oh, to je golem. Tak pojďme, pojďme zkusit golema. Jestli ty moji kluci, no tak to nevypadá moc na něj. Myslím, že o všechny přijdeme. Takže na golema zatím nemáme, lidi. Je čas, aby jsme se vrátili na základnu. Pojďte pryč, to nemá cenu, hoši, on vás zabije. Já si tady dotěžím jeden strom. Pojďte dotěžit ten strom tady. A pojďte pryč, nebo nás chytí dále ten týpek. Sakra, pojďte, pojďte, že ten strom je mega velký. Bože, ten strom je mega velký. Jdeme pryč, na to nemáme. Já vadím do... O, co je tohleto zelený? Něká září, zabijte toho králíka tady. Nebo co to je? Aha. Jasně, už to chápu, za 30 Robuxů si můžeme koupit teleport a hnedka nás to hodí k základně. Tak to zatím kupovat nebudem, to je zbytečně, já tam dojdu pěšky. Nechcem nic. Zabili jste tu srnu, nebo co to bylo? Hoši, vy jste nezabili tu srnu. Zabijte tu srnu, nebo nás tady všechny sežere. Super, level. Stali jsme level, bomba. 1000. To je hustý. Tady jsou dost těžký stromy. Že bychom mohli nenápadně nakouknout před koncem. Ne, ne, on nás pořád honí tenhle týpek. Vůbec si nás nevšímej, vůbec jsme ti nic nechtěli udělat. Počkej, za kolik jsou tyhle, to je taky golem nebo ne? Ne, to je ork. Ork vypadá, mohli bychom toho orka dát na závěr. To orka dáme. Máme 1156 penízků, aspoň se dozvíme, kolik orkové dávají. A mě nebouchněte toho druhého orka, nebo nás tady všichni strestá. Tak, o jednou jsme přišli, panáčka, nevadí. Tak pojď, co to tady je? Nic, nic, nic. A nevím, jestli jim pomáhám, když do nich bouchám. Možná jim trošku pomáhám, koukám po třech. Po třech lepší než nic. A pozor, ork. O, ten je za 1000. Tak to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. No super lidi. Když budete chtít další video z tohleto, tak napište. Já si to rád zahraju. A já si to asi zahraju určitě, protože zajímá, co je tam dál.
a kam se to bude vyvíjet. Příště bychom si mohli koupit nový bagel. Napsali jste, že tady jsou pak někde kouzelný hůlky nový. Tak jo, já tady jdu umlátit toho posledního orka, vy se mějte krásně, mějte se krásně, ahoj. Tak pojď orku, ještě tě umlátím, ať to lidi vidějí do konce videa. Drc, já vám pomůžu, kluci, vím, že zbijete, to je hrozný. Musíte na férovku, prostě je nás tady 2, 4, 6, 1 8 a trvá nám to, jak jsme se prali poprvý. No, šup, drž do hlavy, kouzel. Škoda, že tou kouzelnou hůlkou to nemáchá, to vypadalo hezčejc. 3, 2, 1, na sklepané orku a další tisícovka u nás. Juuu!